Pitva prokázala cizí zavinění. Máme svědomí člověka. Cože? Kdybyste viděl, co já už jsem tady všechno viděla. Někdy to je opravdu mezi nebem a zemí. Něco mi tady nesedí. Hledám motiv vraždy. Trochu to vypadá, že nám to tu naservíroval jak na stříbrným podnosi. To naprosto není situace. Zablesta ho zbytečně. Úplně zbytečně. Víte.